Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda, co jsem dostala k Vánocům, protože jste se o to zase hodně psali a já každý rok neporuším teda tradici a video samozřejmě točím. Není to samozřejmě žádný vychlubaní, jenom prostě ukazuju, co jsem dostala a jako jste mám radost, taky mi pak do komentářů napište, co jste pěkného dostali. Tak jdeme na to. Tak já teda začnu, jo, nějak hodně toho. A je to tady všechno, co mám po ruce. Takže od našich, od mamky, jsme dostali oba dva s Tomem polštáře. Konečně nový, taky hezky na docela, jsou fakt strašně měkoučky. Ze spoda je taková právě jako, no takhle jak je to na tom obrázku, taková jako síťka. A je strašně hrozně pohodlné, jako na ruce nedá se dobře složit i pod hlavu. Že konečně mě nebude třeba tak bolet za krkem, protože to bylo fakt jako už mor, jsme měli takový hrozně zdechlý. My máme konečně nějaký kvalitnější a pohodlnější, takže to je moc hezky teďka spinkat. Tak dál, od Tomovy segry, takovýhle krásný ponožky, jako z těch mám úplně ohromnou radost, jsou úplně nádherný, kvíňuňácký, puntíkatý, šílený a to se mi hrozně líbí, takže ty jsou super. Tohle je taky od Tomovy segry a to je balíček od Manufactory a mám tady krém na ruce s merunkovým a bambu olejem a bambučkým máslem a je to toho i sprcháč. Já to teda hned odšmuchám, protože mi to fakt nedá a merunky je dobré krásný. A to balení je strašně krásný. Já jsem vždycky chtěla vyzkoušet něco od Manufactory. No je, to je krásný, úžasný, super. A krémik další, já už jich mám fakt milion letos, no tak. Mám asi co ještě dalších 20 let používat, to tak vypadá, takže ještě krémik tam je. Pak tady mám ještě nějakou kosmetiku od mamky. A to tady mám teda od Freemana maska, tady ta fialová a je to čistící kaolinová maska a acai, já myslím, že to tak píše, čte acai, acai, asi tak, acai plody a Mega 8 komplex. Hezky voní. To asi musím vyzkoušet. Dneska budu za... Jakou má barvu? No není fialová, ona je taková... Taky taková lehce šmoulová, no. Že to bude super. Pak tady mám lesk na rty od Trendy Dab. A má úplně nádhernou barvu. Myslím, že jsem měla teďka na rtech. A on je právě... On má štěteček, je právě takovej... Je to takový nový a hezky se to jako nanáší. A je super, jako není nějak lepivý a hrozně hezky voní, ale úplně nádherně. A je hezká barva, taková růžovoučká, světlonce, krásný. Se trefila mě s barvou. Pak tady mám řasenku od Trendy Dab, tuhletu. Já už jednu řasenku od Trendy Dab mám a je úplně skvělá. A tahle má teda takovejhle kartáček. Nevím, se tomu. Už. Takovýhle kartáček a dělá jako fakt nádherný řasy. Dneska jsem ho zkusila poutrý a jako úžasný. Takže to taky doporučuji. Super. A pak tu mám ještě tvářenku od Trendy Dab. Mně se hrozně líbí ty jejich obaly. To je prostě krásný. A ta tvářenka je hrozně hezká. Je hodně tmavá teda. Ale zkusila jsem ho dneska na tváře. Jenom tak úplně jemně, že jsem to jenom tak jako ťukla. A je úplně jemňoučka, takže se dá použít různorodě. Takže tak krásně, tohle odstín 0,30. Tak, pak jsem ještě od mamky dostala chlorelu. No jo, tak aby se mi teda nějak upravilo třeba zažívání, nebo já nevím, je to i na žaludek, je to na všechno možný. Je to i veganský, takže i pro vegany je to dobrý. Takže začnu brát. A uvidíme, co to se mnou udělá. Třeba se mi to trávení ještě nějak zlepší, třeba. Tak, a pak tady mám ještě takový tak krásný dárček. To jsme dostali oba s Tomem. Je to teda vánoční ozdobička s věnováním. A to je prostě nádhera. Jako. Je to teda takováhle ozdobička se jménem. Toma s jménem Tom. A je to prostě, takhle se to zavěsí, jenže ono se to může ještě takhle právě různě rozvětvit a je z toho takováhle nádhera,
když se to točí, tak to je prostě krásný. To jde jako hned na stromek, protože tak to je nádhera. Takže budeme mít takhle svoje vlastní ozdobičky. Krásný, nádherný, fakt jako tepecka dárek. Tak jsem skoro na každý dárku od mamky měla losy. No, vyhrála jsem skoro prd. Jako hodně symbolickou částku, ale tak jako pro radost jsme se tam všichni tak jako škrápali losy, no. Tak 3 jsem měla výherný, ale tak 50 korun to je velmi velká výhra. Toto si postavím barák. No, pak tady mám takový dárek. Mamka říká dar, nedar, protože ona nějaký svojí známý, tak její dcera hodně četla a přestěhovala se, takže měla nějaký knížky. No a mamka teda si nějaký vzala. A já jsem si teda, ještě bylo jich víc, ale některý jsem jí vrátila, protože to byly takový jako, no, nevím, takový divný knížky, co by mě nebavily, jako sci-fi a, no, sci-fi, takže to jako já nejsem. Ale jinak by to měly být takový většinou horory a takový ty krimi, nebo krimi ne, thrillery, horory. No, mám tady nějakou knížku z Lesny, Peter James. To je tady hodně často, ten Peter James. Neznám ho, tak mi řekněte, jestli od něj čtete nějaké knížky, jestli dobře píše. No tak jako, do toho se teda chystám. Tuhle knížku. Na tuhle se hrozně těším, ta vypadá úplně jako super. I co jsem si tak jako četla tady, o čem to tak jako cca je. Jsou to, co to příšery? Příšeří. Tady to mě hodně láká, to vypadá jako hodně dobře. Tak je to toho Petra Jamesa. A další Peter James, Parazit. Nevím, jestli je to dobrý. Je to tady ten týpek. Neznám toho autora. Ale jako ty knížky si asi přečtu. Nebo si najdu recenzi u mě. Tak. Tohle, na to se hodně těším, protože Stephen King je prostě King. A je to Misery. Takže to určitě. Já myslím, že jsem možná viděla ten film, ale už si to vůbec nepamatuju. A poslední, nevím, jestli je to jako knížka dobrý, je to Jurský park. Takže klidně bych se na to jako mrkla na tu knížku, kdyby to mohlo být třeba dobrý. Takže mám co číst. Dál. Jsme s Tomem dostali prostěradla fialový, aby se nám tam konečně hodili. Takže jako z těch mám úplně obrovskou radost, protože já jsem si dlouho chtěla koupit nějaký fialový prostěradlo a furt mám jenom bílý a mám jedno červený, takže jsem to střídala ty dvě a konečně mám fialový, takže jako dar z nebes, takže to mám obrovskou radost. Přitahnu tady tohleto. Maminka nám darovala odkapávač, mně se ty odkapávače strašně nelíbí, jak jsou hrozně barevný, já nevím říkat, kam bych to tady jako dala. No, takže jsem žádný jako nepořizovala, ale tenhle prostě úplně boží. Je průhledný, takže to tady nebude nějak jezdit okolí. A je fakt super, takže konečně nám kam odkládat nádobčo. Juhu, po roce. Tak to, takže máme odkapávač, průhledný, úžasný, super. Jsem nevěděla, že takový, jako já jsem to poslala, nikde nevěděla, vždycky jsem viděla nějaký ty příšerňácky barevný. To jsem vůbec nechtěla právě, co mi nevím. Tak to je dobrý, to když tam bude takhle opřený, tak to nebude tak jako hnusný pro oko. Tak další věc, to mám od Toma, to je ten jeho hlavní dárek. Já z toho mám teda hroznou radost, já jsem to hrozně chtěla. A je to teda sada keramických nožů. Vypadá to takto. Takhle jsou tam nože a škrabka, vypadá úplně nádherně, ten design se mi strašně líbí. Takhle vytáhnu. Vlastně to je krásný design, tady černobílej, matnej. To se mi strašně líbí. Ještě musíme na to teda sehnat nějaký stojan. Takže to jako ty naše pižláky, totiž těma se nedá vůbec nic ukrojit, to jsou tak tupý nože. Jako když jsem s tím třeba se snažila krájet dýni. Už ne. Takže to bylo fakt katastrofa. Takže super. Ještě mám hroznou radost. No, tak beru tak jako nahodile. Tak tohle jsem dostala od babičky z mamčiny strany. No a mohli jste vidět, že v tom ve videu, ve vlogu jsem tohleto kupovala pro druhou babičku, ještě že jsem to nekoupila, ty stejný, co mi tohleto dala, že jo, to by bylo trošku blbý, takže jsem
dostalo to, co jsem dala darem. Ale to nevadí, tady ta sada je totiž úplně superová, je to teda ta okurková sada od DAF. A voní to úplně luxusně, takže to si schovám asi na let, to je takový prostě letní, ty okurky jsou taky svěží, takže to nechám na jaro, na leto. Pak, tohle mě hodně potěšilo a je to sypaný čaj z DMK, ten mám od mamky. A je to teda sypaný ovocný čaj a měla by tam i brusinky, jahody a další. Takže já myslím, že ten bude úplně luxusní. Já jsem nevěděla, že DMK dělala sypaný čaj, nebo jsem si potom ani nějak nepíděla. A mám z toho strašně velkou radost, asi si je tam budu kupovat, protože myslím, že budou i mnohem kvalitnější, než nějaký ty, když tam lohujeme nějaký sáčky. Jo, takže tohle bude určitě nejlepší. Už se nějak těší, dneska si ho udělám. Tak, tady ten obrovský dar. Maminka nám věnovala úplně super koš na prádlo, takový strašně stylový. Úplně super, tady to má leky držátka. Ten se mi moc líbí, tady to mají. Díky, super, pokrejíš. Ten se mi jako líbí mega moc. No a tady tenhle hnusný, komunistický, co mi věnovala mamka ten tak jako do začátku na rok, tak ten jí vrátím. Takže super, máme hezký koš. Jdeme dál. Tady ty krásný panduláky jsme dostali od Tomovy mamky. To jsou úplně strašně sladký. Tady ten chudák nevidí. Vidíš? Nevidíš. Já hned někam vystavím. Ty jsou super. Počkej, spravím čepicu, ty nevidíš. Holčička nevidí. Jsou takhle krásní. Hello, hermi. To se mi strašně líbí. Tady tam má teda trošku nohu dobře. Ne, dobrý nemá. Jsou krásný, jako ty hned jdou na výstavku. Úžasný. Pak tady mám od Tomovy babičky takovýhle formičky na pečení. Tak to bych mohla udělat nějaký takový mini apple pie. Mini apple pie bych v tom šel. To je takový maličkatý, nebo nevím, to mě nenapadá co jiný, bych v tom ještě. Mini pici bych tam šli. Yes! Mini pici. Že to je takhle. To je strašně rozkošný. V tom musím pít nějaký mini pici, jo. Tak. Ježiš, to video bude hrozně dlouhý. Tak tady mám taky od Tomovy babičky, dvě vařečky, ty se nestratějí, byť jich už mám teda fakt jako hrozně mraky, tak vždycky se hodí další, tady jsou takový aspoň dobře to obroušení, protože já nevím, to mám nějaký třískovitý. Tady ty jsou fakt dobrý, tady to taky dobrý, super. Tak tohle taky od Tomovy babičky, to dávala všem takhle z rodiny, jako holkám, tak já myslím, že to se vždycky hodí, jo, holky? Odlučovací tamponky. Pak to mám od Tomovýho dědy. Mýdlo od DAF. Bych mohla zase použít na obličej, teda když už mám vlastně druhý. Tady mám taky v té sadě. Tak to budu zase použít asi na obličej. Pak to mám od Toma. Poukaz do tety, takže si tam půjdu něco hezkýho vybrat. Takže to mě určitě potěšilo, že si můžu vlastně vybrat, co chci. Že to je takový univerzální dárek, super. Takže to jsem moc ráda. Další věc od Toma mi tak jako vytisknul, kam bychom mohli jít, a to je úplně super dárek. Nevím, jestli je to vidět, asi ne. A je to prostě poukaz na jízdu na motokáře do Brna, takže pojedeme někdy, asi na jaře bych jela, aby jsme mohli jezdit tam kolem Olympie. Takže to je super, já jsem se strašně chtěla projet takhle v motokáře, tak se mi to konečně splní. A poslední věc, co jsem dostala od Toma, to mě taky hrozně potěšilo, možná asi nejvíc ještě ty nože a tohleto, tak je to Harry Potter. Já jsem si to hrozně chtěla přečíst, říkala jsem si, že se to asi bude blbě číst, nebo nevím, jak se mi to bude číst, když je to vlastně formou divadelní hry. Ale já myslím, že se do toho počase začnu a že se to bude číst strašně rychle, si myslím. Takže to bude určitě, že už jo, takže tohle hned budu číst a pak se vrhnu na nějaký ty od mamky. Ty podarovaný. Tak, jdeme dál. Tak je tady takový pytlíček s bylinkama, který krásně voní, takže ten si dám do skříně, aby to tam hezky tady tak jako rozvonilo, je to taky hezký, je to domácí. A tohle je hrozně rozkošný. Tomu babička nám tam přibalila 3 oříšky pro štěstí, že když si prej u stromečku zaspíváme koledu, tak vlastně se nám splní nějaký to přání, mělo to teda 3 roky. Takže máme 3 oříšky pro Popelku. Máme ještě to od Tomovy babičky, nevíme přesně, co to je, jestli je to marmeláda, nebo já nevím, vypadá to
buď jak pečený čaj, nebo jako marmeláda. Nejsem si úplně jistá, je to taky domácí, takže pak musíme nějak očíhnout, co to přesně je. Tak od Tomovy mamky, mám tady takovou krásnou svíčku, takže tady na výstavku tu nebudu ani pálit, jako ta vůně mi teda úplně jako nesedí, to je na mě strašně sedlý. Ale je krásná, navíc to vypadá jak Yankee Candle úplně, takže tu si vystavím každopádně. A ještě od Tomovy mámy, tady mám takovýhle krásný svíčky, hvězdičky, takže ty taky vystavím, ty taky nebudu pálit, to je škoda. Krásný. A už snad poslední věc. Poslední věc od Tomovy mamky a další prostě, akorát tohle je teda froté, takže to tam asi hnedka dám, protože bude určitě úplně mazlivý, teploučký na zimu, úplně super. Takže do toho jdu hned ho jdu vyprat. A jde to tam. No a to už je snad všechno, doufám. Tady nikdy nic pobalenýho nemám, ne? Doufám, že ne, protože to nějak vůbec. No, takže tohle to byly všechny reakce, co jsem dostala, mám z nich obrovskou radost, takže všechno hned jako musím vyzkoušet. Já se taky to tak má to vždycky hned dojdem stanete a musíte prostě za každou cenu všechno vyzkoušet. Takže já se normálně i těším, že jdu u majitela dobí, což se mi hodně nestává, takže díky za odkapávač, budu ráda u mojeho možná nádobí, že to budu mít kam dávat, že to bude možná vypadat tak líp. No a prostě radlo jdu prat hned, že to tam chci ještě dneska dát, že mi to uschne snad do večera, nebo tak nějak. A masku si dám a ten čaj a číst chci. No prostě mám co dělat přes svátky. Rozhodně, takže napište mi do komentáře, co jste dostali, hrozně mě to zajímá. Jak mám třeba mi teda i nápad, co mám koupit další rok. Nebo co si přát. Tak jak? Takže tohle je celý video, doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně, užívejte zbytek svátku, volna a tak. A mějte se krásně zase u příštího videa. Ahoj!